Chlebičově mezi předvánoční tradice patří běh o chlebičovský věnec. Už jsme se tady sešli po šesté, je to šestý ročník běhu o chlebičovský věnec. Také letos všechny odvážlivce v mrazivém počasí přivítal starosta obce, který všem běžcům na začátku popřál mnoho štěstí. Takže dobré odpoledne, vážení příznivci sportu a běhu zvlášť. Za malý okamžik bude odstartován běh pro nejmenší děti. Závody byly odstartovány dětskou kategorií, kde se všichni malí běžci opravdu snažili a i přes několik pádů všichni doběhli do cíle spokojení. Po dětech startovaly ženy, které se na běh pilně připravovaly. Žen se sice letos zúčastnilo míň, ale o to měli lepší čas. Mužské kategorii poté startovali jak starosta obce, tak hasiči, kteří se na to pořádně vyzbrojili. A překvapili nás svým přístupem hasiči, kteří vzdálenost 800 metrů uběhli v dýchacích přístrojích a opravdu nám těm starším dýchali na záda, protože přiběhli jenom pár metrů za náma. Během trasy si běžci nepodkopávali nohy, ale naopak navzájem si pomáhali. Já právě se domnívám, že sport tady není jenom o toho, abychom sbírali nějaké medaile, ale že je to na zocelení organismu, aby člověk dokázal takové hrdinské věci, jako já před chvíli, že jsem cestou pozbíral dva naprosto vyčerpané závodníky a ve zdraví jsem je dovedl do cíle. Kdybych je tu nedosvíčil, tak tu nejsou. Jménem svým i jménem Ervina Posla děkujeme panu Staňkovi, že nás dotáhl do cíle. Děkujeme mu. V Chlebičově se zimy nezalekly a pořádně se zahřáli s pyšným během. Závod byl úžasný, jsem ráda, že jsem měla takové perfektní kolegyně běžkyně, která chtěli jsme ještě přesvědčit další maminky, ať jdou s náma, ale nějak asi je počasí odradilo, ale bylo to super. Ne, je to jako trénink normální, takže nás to nezaskočilo. Když se běží v masce s rimou, tak to není ono. Takže děkuji hasičům a děkuji všem, kteří se toho tady dneska zúčastnili. Ať je chlebičovský věnec! Z Chlebičova Markéta Jeníková.